Takže Luboši, dva zápasy ve dvou dnech, jak náročné to bylo? Musím říct, že pro mě osobně to náročné moc nebylo. Ne, že by ty zápasy neměly tempo, ale myslím si, že jsme to zvládli dobře a myslím si, že zase můžu říct, že zítra bych mohl hrát ještě jeden zápas klidně. Oba zápasy jste vyhráli, dotáhli jste se na vedoucí Slávy, takže panuje spokojenost? Tak panuje, určitě panuje a jsme rádi, že jsme zase na vítězní vlně. Po těch dvou nezdarech to nebylo optimální v týmu a teď jsme vyhráli další zápas a musíme se připravit a soutěž je dlouhá a připravovat se na to playoff. 12 zápasů si nedal gol, včera se prosadil poprvý, dokonce dneska si dal hat-trick, co se změnilo? Tak nezměnilo se nic, ale furt každým zápasem jsem říkal, kdy ho dám a někdy to přijít muselo a včera jsem dal první gol, což jsem byl šťastný a dneska se povedli tři, což jsem ani nedoufal vůbec v nejdivočenějším snu. Jak ti vyhovuje spolupráce s Lukášem Žáčíkem a Michalem Švihálkem? Tak abych pravdu řekl, tak ze začátku jsme se trošku hledali, nevěděli jsme, jako, co od sebe čekat a to. A pak jsme si řekli pár věcí a sklidnili jsme se a že to budeme hrát, protože oba myslím si, že jako umíme hrát hokej a Žalče je taky přímočarej hráč. A jsme rádi, že ten Švihas k nám šel, což nám dodalo klid do té liney a jsem rád, že se teď začínáme prosazovat a že pro tomu jsme se platní a že pomáháme golama, což jsme nepomáhli na začátku. Na konci zápasu fanoušci vyvolávali tvoje jméno, jaký to byl pocit? Tak pocit to byl nádherný, to jsem si vždycky přál, když jsem byl malý a to jsem si vždycky přál, aby to tady to bylo a jsem rád, ale doufám, že to není naposled a bude to ještě několikrát. Už víš, kolik tě bude dnešní zápas stát do klubové kasy? No už se to mě ani nepokrytoval Vráblas a 15 000, no, což rád dám a kdyby bylo víc těch hat-tricků tady tu sezonu, tak bych se nezlobil. Dobře, díky, ať se daří.